Slované. Část čtvrtá. Vážení posluchači, v prvé řadě, než začnu vyprávět další čtvrtou část, tak bych chtěl reagovat asi na tři maily, které mě žádali naši posluchači, jestli bych jim nemohl dát link na knihu, ze které to čtu. Ta kniha neexistuje, všechno, co čtu si, tak píšu si sám, hledám si materiály, sestavuji, takže. Žádná kniha, takováto o slovanech nevyšla, je to moje práce. Tak a teď už čtvrtá část. V minulé části jsem hovořil o prvním písemně a historicky doloženém slovanském státě ve střední Evropě o Velkomoravské říši. Byla na svou dobu velká, mocná, a proto byla cílem útoku franské a především východu Franské říše. Která ve Velké Moravě zcela logicky viděla velikého konkurenta. Již předtím, v části, kde jsem hovořil o geografickém rozmístění slovanských národů, jsem hovořil o tom, že největší slovanský národ byl již tehdy na počátku raného středověku, a sídly na samém východě Evropy a zasahoval až do Asie. Byli to rusové. Vím, dnes je módou házet na ruský národ všemožnou špínu a hnus včetně pustých výmyslů. Ale já budu hovořit o raném středověku a na základě archeologicky a historiograficky doložených faktů. Kijevská Rus byla nejstarším východoslovenským státem, který se v 19. V 9. až 11. století konstituoval v multietnickém prostředí východní Evropy. Ale podobně jako Velkomoravská říše, ani Kijevská Rus netrvala historicky příliš dlouho. A ve 12. století se rozpadla na jednotlivá malá knížectví. A o tom všem nyní bude řeč. Jak vůbec vznikl název národa Rusů? Bylo to podle legendárního zakladatele knížecí dynastie Rurikovců, který se jmenoval Rurik, kdy se narodil není známo. Ani kde. Pravděpodobně kde si ve Švédsku. Rurik pak zemřel v roce 879. Doba jeho vlády byla od roku 862 do roku 879, tedy až do své smrti. Největším paradoxem ale je, že jméno největšího slovanského národa, tedy Rusů, jim dal švédský variak. Variagové byli švédští vikingové, kteří podnikali obchodně kořistnické výpravy do východní Evropy, Černomoří a do okolí Kaspického moře. Tento variak, Rurik, prakticky založil nejstarší slovenský stát ve východní Evropě a to Novgorodské knížectví. Stalo se tak právě v roce 862. Veškeré informace o Rurikovi, neboť není známé jeho druhé jméno, pocházejí z nejstaršího ruského letopisu, známené, známého pod názvem Pověsti dávných let. Rusky pavěsti věměných let. V pasáži věnované vyprávění o pozvání knížat, se líčí, jak kmeny žijící na severu Ruska vyhnali za moře právě variagy, kteří od nich vybírali daně, tribut. Poté si tyto slovanské kmeny začaly vládnout sami, ale neměli zákony ani daně další jiné normy a tak není divu, že jsme mezi sebou začali bojovat o moc, Začaly války. Trvali dlouho. A nakonec se jednotliví náčelníci přece jenom dohodli, sešli se a rozhodli se zvolit si knížete, který by jim vládl a rozhodoval moudře jejich spory a vády. Jenomže se znova pohádali a nedokázali mezi sebou vybrat jednoho, kterému by byli ti ostatní podřízení. A tak se jejich vyslanci vydali za moře k variagům a pozvali je, aby k ním přišli vládnout. Letopis uvádí, a teď cituji: I vydali se s nimi tři bratři z rodu knížecího, i se svými rody, a přišli ke Slovanům. Nejstarší Rurik se usadil v Novgorodu, druhý Sineus v Běloozeru a třetí Trúvor v Izborsku. Od těchto variagů pak přešlo jméno Ruská země. Již za dva roky ale zemřeli Sineus i jeho bratr Trúvor celou zemi ovládl samotný Rurik a počal dělit města mezi své muže. Tomu dal Polock, jinému Rostov, třetímu Bělo ozero. byli v těchto městech cizinci, neboť podobně jako v Novgorodu bylo původní obyvatelstvo slovanské. V Polocku to byli Kriviči, v Rostovu Mérové, v Běloozoru ve Psové, v Muronu Muronové, ale Rurik nad nimi všemi vládl. Tak? uvádí pavěsti vrměných let. Starší generace historiků, byli to tzv. normanisté, taky tvrdili, že variagové pocházeli nikoli ze Švédska, nejbrz Norska a považovali Rurika za bájnou neexistující postavu, neboť autoři nejstaršího ruského letopisu pověsti dávných let žil, tedy on to byl jeden autor, ale potom se na něj nebalovali další, ten autor původně se jmenoval Nestor, takže až 200 let po době o níž psali. Soudobí historikové, podle nejnovějších výzkumů však již nepochybují, že Rurik byl skutečná postava a zakladatel ruské státnosti. Podle archeologických výzkumů a zápisů z jiných národností se již ví, že Rurik byl skutečně švédský variant, nikoli norský který se podílel i na založení opevněné obchodní základny Stará Ladoga, kde se také Rurik usadil. A právě nejnovější poznatky upřesňují ony dávné letopisy. Neví se, zdali byl Rurik pozván, nebo se zmocnil vlády sám pomocí své velké ozbrojené družiny, které variagy na obchodních, ale i loupeživých výpravách vždy doprovázela k ochraně. Ale jestliže byl skutečně pozván, tak za ním novgorodští poslové nemuseli na moře, ale právě jen do staré Ladogy a ta byla blízko. A nyní k jeho údajným bratrům. Současní historici spolu s jazykovými vědci středověkých jazyků jsou přesvědčeni, že bratři Rurika jmény Sineus a Truvor jsou pouhými skomoleninami slovanů skandinávských výrazů Sinehus a Entrever, což nebyla jména, nejbrž to znamenalo Rurik, jeho dům, neboli příbuzenstvo, to se týkalo prvního jména Sineus, a Truvor znamenalo jeho věrní druhové. Proto se historikové domnívají, že Rurik se žádnými braty nepřišel, ale dal do zprávy ona města svým věrným druhům. Nyní však musím, vážení posluchači, požádat omlu o omluvu. Původně jsem chtěl hovořit pouze o kijevské Rusy, ale tu založili až potomci Rurika. Takže se nejdříve budu věnovat staršímu státnímu útvaru a to Novgorodu. On však Rurik nebyl prvním, kdo se snažil spojit mnoho slovanských kmenů do jedno státního útvaru a podařilo se mu to. Prvním byl legendární, Rusové je nazývali Posadník, což by se dalo přeložit jako vůdce. A jmenoval se Gostomis. Kdy a kdy se narodil není známé, ale předpokládá se někdy kolem roku 800. Zemřel pak v roce 860 v, Nov v Novgorodu a vládl pravděpodobně od roku 830 do roku 860. Jsem hovořil o tom, že Varegové napadali Slovany v této oblasti a tím museli dokonce každoročně platit nemalý tribut, jaké se výkupné či daně za to, že je nepovraždili. Říká jsem i to, že slovanské kmeny proti Varegům se spojili a vyhnali je. A právě ono spojení slovanských kmenů z žuvaných měl na svědomí právě kníže Gostomysl. Tomu se podařilo spojit Ilmínské slovany, novgorodiany, kriviče, Někdy se uvádí tež křiviči, ale byli to kriviči. Dále pak kmen Meria a neslovanský kmen Čudů, což jsou dnes ugrofinští Estonci. Podle Joakimovy kroniky byl zvolen gostomysl novgorodskými slovany za jejich nejvyššího vládce a za jeho vlády vyhnali slované variagy z Ruska. Podle kroniky měl gostomysl údajně sen o velikém stromu, který roste z lůna jeho dcery umily. Tehdejší pohanší kněží tento sen interpretoval jako proroctví, že její syn, tedy syn Gostomyslovi dcery umily, se stane velikým vůdcem a bude vládnout obrovskému úsilí. A teď jsem u toho, proč se najednou objevil v čele Slovanu jakýsi varia Rurik. Je to totiž složitější. V době válek a vyhánění variagů ze slovanského území se nevyháněli úplně všichni variagové. A jeden z těch, kdo se neprotivil nařízením Gostomysla, byl sice neznámý, ale významný variak, kterému v rámci zachování loajality s těmi variagy umírněnými dal Gostomysl svou dceru umilu za ženu. A narodil se jim syn, který dostal jméno Rurik. A tak jsme dospěli k poznání že velký kníže novgorodského knížectví nebyl čistokrevný viking z kmene Varjagů, ale byl po matce poloviční Slovan. Tedy naprosto stejná situace, jako u největšího Čecha, aspoň podle televizní ankety, českého krále a římského císaře Karla IV. I ten byl totiž jenom polovičním Čechem, nebo jeho otec, král Lucemburský, Jan Lucemburský, byl francouz. A stejně tak jako Karel IV. se výrazně zapsal do českých dějin, tak stejným způsobem se zapsal do ruských dějin právě Rurik. Ale zpět ke Gostomyslovi. Po a vítězství v několika bitvách variagů nastaly mezi vítěznými slovanskými kmeny opět nepokoje, rozepře války a rozmíšky. Navíc, když v roku 860 zemřel Gostomysl, který přece jenom měl mezi kmeny jako vítězný válečník respekt a krotil mezi kmenové vášně. Po jeho smrti vypukly spory a války nezměrných velikostí. Trvaly dva roky, nežli vnuk Gostomysla Rurik neusadl v Novgorodu na knížecí stolec po volbě všech vůdců slovanských kmenů. Někteří historikové se domnívají, že Gostomysl je podobnou nepodloženou legendou, jako třeba u nás naše mýtická knížata ale Gostomysl podle pověsti dávných let pocházel z významné, ze říci, že urozené rodiny, která vládla svému kmenu obroditů. Pověsti také tvrdí, že jeho otec padl v jakési bitvě a jmenoval se stejně. A ejhle, v již zmiňovaných fulckých letopisech nalezneme zmínku z roku 844, kde se popisuje bitva, ve které Ludvík II. Němec, a dobře ho ji známe z historie Velkomorské říše, porazil a zabil krále Gostomysla z kmene oboritů. Takže asi tento úplně první vládce Novgorodu byl skutečná osobnost a navíc byl zvládnoucího rodu. Rurik pak vládl Novgorodu poměrně dlouho, celých 17 let. A za tu dobu vlády poměrně tvrdou rukou vytvořil z novgorodského knížectví silný a jednotný stát když Rudik zemřel, nastaly obvyklé boje o knížecí stolec, ve kterém nakonec uspěl další z rodu Rudikovců Olek. Kdy a kdy se narodil, není známo, zřejmě někde ve Švédsku. A zemřel však v roce 912 v pevnosti Ladoga. Vlády v Novgorodu se ujal v roce 879, ale v roce 882 ovládl i Kiev, o tom bude říct později, a právě ho spojil s Novgorodem. Oleg Rurikovec, nebo se s největší pravděpodobností jednalo o příbuzného Rurika, ale byl to čistoknejný variák, je považován za zakladatele nejstaršího východu evropského slovanského státu Kijevské Rusy. A opět, jedinými zdroji jsou pověsti dávných let a archeologické nálezy. Již Rurik se kromě Novgorodu věnoval a ovládal i další vznikající státní útvar, teprve později nazvaném Kijevskáru, Rus. Když Rurik zemřel, měl nezletilého syna Igora. Právě za něho, jako regent, se ujal vlády Olek. Na rozdíl od poměrně mírného vládce Rurika, byl Olek mnohem rozpínavější a dravější. Hned od počátku své vlády uváděl do poplatné závislosti další výsledok východoslovanské, baltské, ale i finské obyvatelstvo v okolí Novgorodu. V roku 880 podnikl velkou vojenskou výpravu proti významnému obchodnímu středisku slovanských kryvičů Smolensku. Jednoznačně ho dobyl a vytáhl dál na Kijev. V tomto významném městě jehož význam spočíval ve výhodné poloze na cestě do Byzance, vládli rovněž variagové. Jmenovali se Askold a Dyr, kteří přišli do Evropy jako členové Rurikovy družiny, ale brzy se osamostatnili a vydali se pod Dněpru k Cestou se zmocnili Kieva a ovládli zdejší Poljany, což byl poměrně silný slovanský kmen. Ani uslyšíte, proč jsem nejprve hovořil o kievské Rusi, ale přeskočil k Novgorodu. Historie totiž obě města, ale že se říci, že i knížectví spojuje. V roce 882 přitahlo ke Kievu slovansko-variářské vojsko, vedené právě Olegem. Stala se krutá a lítá bitva, ze které jako vítěz vyšel Oleg. Zmocnil se města. A protože Kyjev mu nabízel lepší podmínky pro dálkový pro rozvoj dálkového obchodu, učinil právě z Kijera své sídlo. A Novgorod učinil na Kyjevu závislým vedlejším knížectvím. A právě spojení dvou východoevropských, tehdy nejvýznamnějších středisek pod jedinou vládou, bývá tradičně označováno jako založení nejstaršího velkého východoevropského státu, Kyjevské Rusy. K jejím počátkům se za chvíli dostanu, ale nyní bych rád dokončil povídání o jejím zakladateli Olegovi. Důvodem jeho invaze do Kyjeva do Kijeva byla bohatá byzantská říše. Ta jej lákala nejen k obchodování, ale i k výbojům. V této době zasahovala byzantská říše až k Černému moři a právě tam se vydávala Olegova vojska na pustošivé výpravy. V roce 907 podnikl kníže Oleg pokus zdobit Konstantinopol. V jeho vojsku byli kromě variařských vojáků i příslušníci Slovanů, Baltů a finských etnik. Jeho tažený však úspěšně nebylo, Byzance ubránila a Olegovo vojsko se muselo urychleně vrátit. Úmysl dobít toto velké a bohaté město ho však neopouštěl. Roku 911 se ke Konstantinopoli vypravil po druhé a s ještě větším vojskem. Tentokrát byl úspěšný. Na přístupu k městu se mu několikrát postavilo byzantské vojsko, ale bylo poraženo v poli a kolek Konstantinopol oblehl. Sice mohutně opevněné město, opatřené nezvykle silnými a vysokými hradbami, nedobyl, ale zamezil do města přísun potravin a vody, takže byzantský císař musel s Olegem vyjednávat a Oleg s ním uzavřel pro kijevskou Rus velmi výhodnou smlouvu. Ta ruským kupcům zaručovala významná práva při obchodování s Byzancí. Nemuseli platit cela a navíc po dobu 6 měsíců museli být Byzancí zásobování vším, co potřebovali. Na druhou stranu však mohlo do města vyjít pouze 50 lidí, tedy ruských obchodníků, a navíc absolutně bez zbraní. Bylo to proto, že ruští kupci, podobně jako variaští, Sebou pro vlastní ochranu vždycky brali velké skupiny ozbrojenců, kteří je cestou chránili proti lupiči, těch se kolem té stezky jenom hemžilo. A navíc bylo dohodnuto, že každý z ruských bojovníků, alespoň tak, jak to vyčil současný letopisec, musel být obdarován 12 hryvnáhným zinami stříbra. Kníže Olek se po návratu od Konstantinopole odebral do své variařské pevnosti Ladoga, kde v roce 19... 912 zemřel po ušknutí hadem, který vylezl z lepky mrtvého koně. Kníže Olek vládl nejzíle v Novgorodu, poté i v Kijevské Rusi velmi dlouho od roku 879 do roku 912, kdy zemřel. A nyní se podívám na jeden z nejvýznamnějších slovenských státních útorů právě na tu kijevskou Rus. Názem Rus je odvozen od asimilovaných vikingských přesních rulikovců, ale o tom jsem již hovořil. Jak se jmenoval tento státní útvar, tedy kijevská Rus, v době své existence, tedy mezi 9. až 12. stoletím, se neví. Přídomek Kijevská přidali až historici v 19. století podle hlavního města tohoto státu, tedy Kijeva. Bylo to proto, aby bylo odlišeno období před vznikem nového mocenského centra v Moskvě. My již víme z předešlého povídání, že Kiev dobil a prakticky založil tento státní útvar Rurikovec Olek. Problém historiků a badatelů při studiu samotných počátků nejstaršího slovanského státu neboť novgorodské knížectví Rulika ještě znaky státu přesně nevykazovalo, je naprostý nedostatek písemných pramenů. Dochované prameny domácí, tedy ruské provenience, pocházejí až z mnohem pozdější doby. My již víme, že se jedná o pověstí vrmených let, která vznikla až na počátku 12. století. Jenomže ještě starší je novgorodský první letopis, ale i u něho platí, že vznikl později, tedy o sto let později, a není současným textem tudíž. Velmi cené, byť jen často úlivkovité informace k počátku ruského státu se nacházejí v pramenech cizího původu. Jde především o již zmiňované dílo byzantského císaře o zprávě říše, kde se v části nazvané Xinu Romanovi zmiňuje i o sousedních zemích a národech, a zachycuje aktuální etnicko-politickou situaci východního Slovanskva v polovině desátého století. Další důležitou skupinu pramenů jsou zápisy východní provenience, sepsané především v arabském jazyce, ale také v perském, syrském a dokonce se o počátcích ruského státu psalo i v hebrejštině. Jedním z nejoriginálnějších arabských svědectví o geografických a etnických poměrech východní Evropy v desátém století jsou tzv. rysála, česky zápisy arabského diplomata Ahmada ibn Fadlána, který navštívil v roce 922 Volské Bulharsko. A šel tam právě přes Kijevskou Rusu. Dalším, byť neověřitelným zdrojem informací o počátcích Kijevské Rusy, najdeme v severských ságách. Mnohé z nich líčí osudy severských hrdinů v cizích zemích, mimo jiné i na Rusy, což svědčí o intenzivních kontaktech severanů s východní Evropou v raném sedověku. Pravdou ovšem je, že interpretace sák je velmi složitá, samá alegorie. Všechny ty uvedené prameny se však týkají desátého století, tedy o začátku 900 a dále. O tom, co se dělo ve východní Evropě v 8. a 9. století víme jen velmi málo. Nejstarší autentické písemné zprávy se nacházejí v pramenech západoevropské provenience, především franské a německé. Například ve franských zápisech, ty se jmenovaly Bertinské anály, tak v nich bylo roku 833 zaznamenáno, že na císařský dvůr Ludvíka I. zbožného do Inglheimu přijelo poselstvo byzantského císaře Teofila ve kterém bylo, a nyní cituji ty zápisy, několik lidí, kteří tvrdili, že oni, to znamená jejich národ, se jmenují Rós a jejich král, který se nazývá Kagan, je k Teofilovi pozlal, poslal, jak ujišťovali, kvůli přátelským vztahům. Jedná se tak o nejstarší písemnou historickou zprávu o Rusech, navíc pocházející z pera současníka a ta dokazuje existenci Rusů zcela prokazatelně. Znova říkám, bylo to v roce 833. Podívejme se teď na to, co o osídlení území, na kterém vznikla Kyjevská Rus, říkají archeologové a jejich nálezy. V 60. letech 20. století byl prováděn intenzivní archeologický průzkum v severní části východu Evropské roviny. A bylo zjištěno o rozsáhlém osídlení této oblasti nejen skandinávskými, ale také baltskými a ugrofinskými etniky vedle předpokládaných Slovanů. Tedyjší sovětští, ale dnes i ruští vědci a badatelé zjistili, a vykopávky to potvrzují, že sociálně-ekonomický vývoj východních Slovanů probíhá rychleji, než se dosud sounilo a že vlastní kořeny ruské státnosti byly vybudovány již před příchodem Varyagů. V Nestor, který žil na přelomu 11. a 12. století, je autorem nejstarší dochované písemné a původní verze kijevoruské letopisné sbírky námí známých pověstí v remených ta, tam dokonce výjmenovává 12 slovenských kmenů, které se rozmístili po východní Evropě v 8. a nejpozději v polovině 9. století. Byly to Poljané, ti se usadili na středním Dněpru, Drevliané, ti sídlili v lesnatých oblastech, dále pak Dregoviči, kteří se usadili mezi řekami Prypjat a západní Dvinou. Ve středověku se ale tato řeka nazývala Daugava. Potom to byly Poločané, sídlící na řece Poloti, přítoku Horní Dviny a o této řeky mají i název. Dále to byl velmi silný kmen Slověnů, sídlících v okolí Ilminského jezera a poté dostala tato jméno celá kultura. Mimochodem právě kmen Slověnů si vystavěl poprvé ohražené město Novgorod. Dále tam byli Severiané, ti sídlili na řekách Desně, Sejmu a Sule, námiši známí Kryviči, ti byli mezi Horním tokem Dviny, Volhy a Dně, Dněpru, a potom do Udlebové na řece Bugu. Ovšem za Nestorova života tam žili již voliněné a Bužané. Dále to byly Radimiči na řece Soži, Vyatiči na Horní Oce a konečně Uliči a Tiverci mezi řekami Dněstrem a Dunajem a to až k samému moři. Takže tyto slovanské kmeny tam byly již počátkem toho 8. století teda 9. století 830. Vzhledem k rozsahu osídlení, ale i velikosti sídel, jak zjistili vykopávky, již totiž nemohlo jít o pouhé rodiči kmeny, ale o celé kmenové svazy, tedy velké celky, spojené buď ještě rodovými svazky, nebo již teritoriální společenství organizovaná kolem utvářejícího se politického centra. všem o životě těchto nejstarších slovanů Nemáme k dispozici informace o životním způsobu a jejich sociálním rozvrstvení, takže to nelze, stan nelze stanovit přesněji. Vykopávky také zjistily, že nejpozději v polovině 8. století se na severu a východní Evropy objevili i normané ale jednalo se o dvě různá sociální uskupení. Normané neměli se slovany praní společného. V té době se do tohoto prostoru hrnuli i další dobyvatelské neslovanské kmeny. Kromě již zmiňovaných Normanů, již dříve zmiňovaní Variagové, kteří pronikali vždy s velkou ozbrojenou skupinou vojáků povodních plavbách, blochách a řekách od Novorodu i Volze, a dále přes Kaspické moře do vzdálených arabských zemí a obchodovali i s volskými Bulhary, Chazary a Araby. Kromě nich sem v té době přicházeli i švéští kolonisté. Ti ale nepřicházeli s úmyslem obchodovat. Nýbrž osídlovali nepříliš hustě osídlené kraje. Usazovali se jižně od Finského zálivu, hojně v podhradí velkých měst, kde se živili především jako zdatní řemeslníci. Přibližně v polovině 9. století si arabové sídlící na pobřeží Středozemního moře uvědomili, že jim množstvím obchodních lodí mohl kinout prospěch a tak se nesmírně rozšířilo arabské piráctví. Jejich útoky byly tak četné, tvrdé a účinné, že obchodníci začali hledat jiné spojení severu s nesmírně bohatou Byzancí. A tak se ustálila tudíž druhá cesta, vedoucí od Variagů k řekům. A to ze Švédska před Balské moře, po řekách Něvě a Volchovu, anebo druhá větev po západní dvině Lovati na Dněpr a dále pak do Černého moře a do Byzantské říše. Ale od těchto elitně a silně ozbrojených oddílů dálkových kupců je třeba odlišit severské obyvatelstvo, které přicházelo do východní Evropy a to s úmyslem se zde usadit a kolonizovat ji. Tito v podstatě dobyvatelé byli místními ugrofinskými národy, které zde sídlili a byli nazýváni Ruoci, což do slovanského jazyka proniklo jako Rus. Na rozdíl od Variagů byli tito skandinávští Rusové, kteří se usadili jižně od Finského zálivu, velmi brzy asimilováni slova, slovanským etnikem. Jenomže etnonymus, etnonymum Rus se však zachovalo a později se stalo pojmenování území slovanského obyvatelstva, nad nímž vládli Rurikovci. Takže ono možná ani ne od Ruriko, Rurika, ale právě od těch ugrofinských Ruotsi se začalo nazývat to obyvatelstvo Rusy. A zpátky u knížeti Olegovi, o kterém jsem hovořil. Ten vládl přibližně 30 let. Po něm se ujal vlády jeho nástupce Igor. To bylo v roce 912. Měl to být údajně syn Rurika. Za něhož jako regent měl omezená, měla omezenou dobu vládnout, vládnout Oleg. Ale tomu se moc tak zalíbila, že skutečného nástupce Igora k vládě prostě nepustil. Ten se k moci dostal až po Olegově smrti. Istorické soudí, že kníže Igor je skutečný zakladatel, nejstarší panovnické dynastie, jemuž byl rurikovský původ připsán až později. V pověsti o remených let se mu letopites ale věnuje mnohem méně než právě Olegovi, ale na druhé straně o Igorovi najdeme zmínky i v jiných pramenech než v ruských pověstech. Například v byzantských V letopise, letopisech se o knížeti, tam bylo uvedeno pojmem král, Igorovi, psalo poměrně dost, což nelze najít ani o Rurukovi, ale ani o Olegovi. Podívejme se na knížete Igora podrobněji. Narodil se zřejmě před rokem 879, přesně se to neví, ale ví se, kdy zemřel. Roku 945 v Korosteni a je pohřben ve Velké Igrově mohile. Za manželku měl kněžnu Olgu Kijevskou a měl syna Sviatoslava. Letopisy uvádějí, že otcem byl sám zakladatel Rurik, a matka se jmenovala Jefanda. Tedy, vezmeme-li to geneticky. Rurik, a to již víme, byl polovičním Slovanem a polovičním Varanagem. Varyk měl čistě slovanskou ženu, takže u Igora naprosto převládaly slovanské geny. Proto se někteří historikové domnívají, jinak řečeno, jsou o tom přesvědčení, že v osobě Igora se k moci dostala slovanská dynastie. Mimochodem, Rurikovci, Tedy tato dynastie na Rusy potom vládla až do roku 1897, kdy posledním vládnoucím carem této dynastie byl car Friodor I. Ivanovič. To jen mimochodem. Ale zpět k Gorovi. I on, jako jeho předchůdce Olek, dvakrát zautočil proti Konstantinopoli. První byl spíše, dnes bychom řekli, průzkum bojem. Neboť Igor se tam vydal na nájezd jen s nepočetnou družinou. Nájezd dopadl katastrofálně. Igor se pokusil překvapit obranu na hradbách z moře, ale všechny jeho lodi byly spáleny pověstným řeckým ohněm. Mimochodem tato zápalná směř hořela i pod vodou a nešla tehdy nějak uhasit. Zdali by se to podařilo, dnes se neví, neboť nikdo dneska již nezná složení řeckého ohně. Igorovi bojovníci, kteří unikli, pak vydrancovali bytýny ji na jižním pobřeží Černého moře, aby si alespoň na něco přišli. O tři roky později, tedy v roce 944, se proti Konstantinopoli vypravil Igor s propracovanějším a důkladným plánem. Schromáždil mohutné variasko-slovanské vojsko a najal obrovské množství bojovných pečeněhů, což byl jeden z historicky prvních turkických kmenů. Pečeněhové byli polonomádi původem ze Sední Azie a byli nesmírně bojovní, krutí a tím pádem velice obávaní. Podle strategického plánu měli právě Pečeněhové napadnout Konstantinopol z pevniny současně s námořním útokem Igorova lodstva. Z tohoto ohromného vojska dostal císař Roman I. strach, tedy byzantský císař. Samozřejmě se předem dozvěděl o tažení a vyslal Igorovi střít své nejlepší vyjednavače, kteří měli Igorovi nabídnout stejný tribut, jaký pro sebe získal v roce 1911 Oleg. Výsledkem jednání bylo uzavření nové smlouvy, která byla sice obdobou té minulé dohody, nicméně se v jednom lišila. Byla totiž mnohem výhodnější pro Byzanc a Rusy v mnohem omezovala. Na rozdíl od smlouvy minulé s Olegem museli nyní ruští obchodníci platit clo. A kromě toho se Igor zavázal hájit byzantskou pevnost herzonézos na Krymu před útoky nepřátel. V této z roku 1944 vystupuje kýrský vládce jako velký kníže, to znamená první mezi ostatními knížatí východních Slovanů. Sam Igor však používal chazarského titulu Kagan, stejně jako jeho nástupci až po Jaroslava Moudrého. Snažil se po celou dobu své vlády rozšiřovat moc kijevských knížat na další východoslovanská území a přimět tamní kmeny k poplatnosti, tedy k placení tributu. V roce 945 se vydal potrestat kmen Dreblianů, kteří se na nadvládě Kijeva zbouřili a v jedné z potyček byl kníže, kníže Olek zabit. Vlády nad Kevskou Rusí se pak za jeho nezletilého syna Svatoslava ujala a to bylo v té době téměř nemyslitelné. Jeho žena, kněžna Olga. Byla velice zajímavou postavou a tak si o ní řekneme něco víc. Kněžna Olga křtěná byla ovšem jako Jelena a byla později prohlášena za svatou dokonce, i když, jak uslyšíte, některé její činy s tou svatostí příliš nesouvisely a nekorespondovaly. Pravděpodobně se narodila někdy kolem roku 890 a někteří letopisci umístili její, místo jejího narození do vsi Vybuty u Pskova, ale hodnověrně to potvrzené není. <kly> Zemřela pak 11. července 969 v Kijevě. A nyní se dostávám do rozporu s logikou a tím, co uvedli pověsti v let. Ty totiž uvádějí, že kníže Oleg svého svěřence Igora oženil s Olgou v roce 903. A to je značně nepravděpodobné, protože se právě v těchto letopisech zároveň uvádí, že jejich syn Sviatoslav se narodil až v roce 942. Jediné vysvětlení tedy je, že se jednalo o dětskou svatbu předem domluvenou. V roce 945, kdy byli Sviatoslavovi teprve tři roky, byl kníže Igor zabit při výběru daní u Drevianu a, jak jsem říkal, kněžna se ujela vlády jako regentka. <těk> Nebylo to v té době běžné, aby se regentkou stala matka. Většinou se vlády ujímali strýcové nebo jiní muští příbuzní. Nicméně družina, rozumějte knížecí dvůr, knížete Igora, kněžnu Olgu jako regentku uznála a přísahala jí celá družina věrnost. Nebylo jediného člověka v této družině, který by byl proti ní. Dreviané, ano, právě ti, kdož zabili jejího muže, si to chtěli vyžehlit. A tak za ní poslali namlouvače, aby ji vdali za svého knížete Mala. Něžná Olga, a znovu připomínám, že později byla prohlášena za svatou, nechala pochytat prvních dvacet vyjednavačů, namlouvačů, kteří přijeli v loďce a zavřít je do vězení. Poté nechala vykopat hlubokou jámu a nechala do ní naházet všech 20 dréblianů i s jejich loďkou a zaživa zaházet hlínou. Její pomsta ještě nebyla dokonána. To byla pomsta číslo jedna. Jako vládnoucí kněžna vzkázala Drebrianům, že nechala zabít těch prvních dvacet poslů proto, že nebyly pro ně dostatečně urození. Drevjané proto za ní poslali nové potest, poselstvo, složené z nejlepších mužů kmene. Tentokrát přijeli po souši a aby před kněžnou přestoupili čistí, byla pro ně připravena lázeň. Jenomže Jakmile tam všichni vešli, nechala Olga zatloucí dveře a lázeň zapálit. Všichni tam uhořeli. Pomsta však, pomsta číslo dvě, však nebyla pro Olgu stále dostatečná. S velmi silným vojskem přijel do země drebljanů, aby podle obyčeje vykonala triznu na hrobě svého muže, který tam byl pohřben. Poté Dreblianů opila a poručila vojákům, aby jich co nejvíce rozsekali na kusy. Letopis vypráví o pěti tisíci mrtvých drevlianů. A je tu čtvrtá msta. V roce 946 vytáhla Olga v čele obrovského vojska právě na drevliany. Podle novgorodského prvního letopisu kievské vojsko porazilo drevliany v bitvě. Poté táhla Olga zemí, zavedla vysoké daně a poplatky a teprve poté se vrátila do Kijeva. Letopisec Nestor v pověstech vremenných let doplnil v suvku do textu informaci o obléhání drevanského hlavního sídla i skoro Po neúspěšném obléhání v průběhu léta údajně nechala Olga město vypálit s pomocí ptáků, k jejímž nohám nechala připevnit zapálenou koudel se sírou. Část obránců byla zabita, ostatní se vzdali. Teprve nyní, po té čtvrté pomsti, byla spokojena. Vrátila se do Kieva a ujala se vlády nad celou velkou kijevskou Rusí až do plnoletosti knížete Sviatoslava. Jenomže i poté zůstala kněžna Olga faktickou vládkyní Rusy, neboť kníže Sviatoslav Igorevič trávil velmi mnoho času na vojenských taženích. Na druhé straně této osobnosti byla velká starost o blaho země a její rozvoj. Cestovala po zemi, pokud se zrovna nemstila, dávala stavět hostince a mosty pro zlepšení dopravních cest pro kupce, dokonce pečovala o chudé, například nechala stavět siročince s tím, že se o syrotky musí postarat obec. Něžná Olga byla první vklád z vládců Kijevské Rusy, kdo přijel křest byla pokřtěna v roce 957 a poté nechala postavit chrámy svatého Mikuláše a svaté Sofie v Kijevě. Dále nechala postavit chrám zjistování Pany Marie ve Vitebsku, chrám nejsvětější trojice v Pskově a další. Zajímavá je informace o datu křtu kněžny Olgy. Byla totiž pokřtěná dvakrát. Poprvé to bylo v roce 955 v Cařihradu, po smrti svého manžela s rukou patriarchy Teofilakta. V roce 957, tedy o dva roky později, byla opět slavnostně přijada, přijata v Konstantinopoli, teda v Caříhradu, ne, to bylo v Konstantinopoli, co by vládky mocné kjevské Rusy byzantským císařem Konstantinem Porfigenetem, který ji prý požádal o ruku, ale byl odmítnut. Tak to alespoň tvrdí rukopise, rukopis letopisce Nestora, pověstí vremějených let. Jenže toto tvrzení je nesmysl, neboť byzantský císař byl v té době ženatý, což je písemně doloženo, a křesťané mnohoženství netrpěli, přičemž kníže, kníže Konstantin Porfingenetos byl hluboce věřící pravoslavné církve. Je však docela možné, že císař Porfigenet chtěl Olgu za milenku, což bylo i u křesťanů tolerováno. Ale to se jí asi nelíbilo, protože byla velmi hrdá, proto ho odmítla. Ale při tomto pobytu byla opětovně pokřtěna. Zároveň požádala císaře o vyslání pravoslavných biskupů na Rus. Ale císař ji vůbec nevyhověl. Důvody jsou podle letopisů neznámé, ale nebylo ono odmítnutí pravoslavné misie jenom ze vzteku, že se kněžna Olga nechtěla podvolit císaři k milostnému vztahu? To nevíme, ale je to docela možné. V roce 959 Olga taktéž vyslala poselstvo římsko-německému králi Otovi I., se žádostí o vyslání misie s biskupem na pomoc při christianizaci Rusy. Chtěla se za prvé pokusit o těsnější spojenectví se západním císařstvím a za druhé o získání větší nezávislosti na Byzanci. Ona byla na tu Byzanc od té návštěvy Konstantinopolis jaksi vysazená. Na Rus byl vyslán mních Adalbert, později se stal biskupem Magdeburským. Ten se vydal na Rus v roce 960 ale už v roce 962 se vrátil. A proč? No, o tom vypráví pavěsti v remených let toto. Cituji. V onom roce se Adalbert, jenž byl jmenován biskupem na Rusy, vrátil zpět, neboť se mu nepodařilo dosáhnout toho, k čemu byl vyslán a své snahy považoval za marné. Na zpáteční cestě bylo několik osob jeho doprovodu zabito, pohany, Jemu se podařilo uniknout jen s velikými obtížemi. Tolik letopis. Proč neuspěl katolický kněz má zřejmě na vinu kníže Svatoslav. V žádných letopisech či záznamech se totiž neuvádí, že by byl přijal křest podobně jako jeho matka Olga. Ta byla zřejmě i za stavbou rotundy, kterou odkryly v Kijevě archeologické průzkumy a která pocházela z 10. století. Něžná Olga pak zemřela v roce 969, ale to již od roku 964 panoval na kivské Rusy kníže Sviatoslav Celasá. Kníže Sviatoslav byl spíše skvělý vojevůdce než vládce. jsem říkal, že značnou část života strávil na vojenských taženích a právě jako vojevůdce má lví podíl na pádu dvou velmocí východní Evropy, a to Chazarské a Bulharské říše. Světoslav I. Igorevič se narodil asi v roce 942. Opět se to přesně neví a neví se ani, kde se narodil. Zemřel pak v roce 972 na ostrově Chorticia. Vládl 10 let v letech 962 až 972. Jsem říkal, že nikdy nepřijal křest a byl tudíž pohánem, což mu především v západních zemí, kde již probíhala masivní kristianizace, velmi škodilo. Po celých deset let své vlády neustále bojoval a rozšiřoval své území. Takže v posledních letech jeho vládly, vlády představovala Kievská Rus, jeden z největších států tehdejší Evropy. Jeho náhlá smrt uprostřed bitevní vřavy, nebo se nikdy přímému boji nevyhýbal, znamenala ztrátu získaných území ale dříve, než byla možnost je trvale připojit ke Kievskému státu a opět došlo k tomu, co provází celé lidské dějiny. Kvůli nejasné situaci ohledně nástupnictví na kjevský trůn vypukla mezi jeho potenciálními nástupci občanská válka. Níže Světoslav byl prvním nepopiratelným slovanským a suverením vládce o jeho slovanském původu již není pochyb. Od mládí, tedy v době, kdy za něho vládla jeho matka Olga, byl vychováván mudrcem a smudem, a to ve všech směrech, nejen v učenosti, ale i v umění strategie a bálčení. Proto se také Svatoslav řadí mezi tehdejší největší vojovůdce. Dospělosti dosáhl právě v roce 962, kdy se po matce ujal vlády. Je zajímavé, že tehdejší letopisec, byzantinec Leon Diakonos, Popsal přesně i vzhled tohoto knížete. Podle něj byl modrooký, průměrné výšky, ale mohutné stavby těla. Hlavu i bradu měl oholenou, jen pod nosem si vypěstoval mohutný knír a na jedné straně hlavy si ponechal kadeř vlasů jako znak příslušnosti k vysokému stavu. Na jednom uchu nosil velkou zlatou náušnici s rubínem a dvěma perlami dával prý přednost bílým oděvům, přičemž byly tyto oděvy vždycky čistší než oděvy jeho družiníků. Tolik o knížeti Světoslavovi a jeho vizáži popsal psal současník byzantinec Leon Diakonos. A dále psali o tom, že ačkoliv jeho matka kněžna při roku 946 Konstantinopolí křesťanství, Svatoslav tvrdil, že on zůstane pevný a nikdy nezradí své předky a jejich víru. Takže až do smrti zůstal pohanem. Od mládí, a nyní se opět odvolávám na letopisce Leona Diakonose, se Sviatoslav netajil tím, že místo diplomata chce být vojevůdcem a že rozšíří své území. Velmi brzy poté, co usadl na knížecí trůn, vydal se na svou první válečnou výpravu, mající za cíl rozšířit ruský vliv na údolí Volhy a Ponské stepy, což byla stepní oblast táhnoucí se od severního pobřeží Černého moře až po severní oblast Kaspického moře. Jenomže tuto oblast v té době ovládala mocná chazarská říše, jeden z nejmocnějších států východní Evropy. Přičina této války byla zřejmá. Získat lepší přístup k obchodu potoku volhy a ukolčit tak dlouholeté zápolení z Chazary o vliv nad východoslovanskými kmeny. Jelikož se o, všeobecně o Chazarech příliš neví, udělám teď svou oblíbenou odbočku, a podívám se na Chazarskou říši a její obyvatele poněkud podrobněji, i když připomínám, že zase pouze ve zkratce. Chazarský Kaganát, přičemž titul Kagana je turkický ekvivalent císaře, manželce se říkalo Kagana, manželce Kagana se, se říkalo Katun, vznikla na troskách starého velké Burharsk, Velkého Bulharska v letech 661 a 678 ale již od roku 618, tedy za, ještě za existence starého Bulharska, měl tento kaganát určitou formu autonomie a vládla jí dynastie z a Šina. Chazaři byli původně turkický kočovný národ, ale v průběhu let 560 až 580 se poněkud usadili, takže se stali národem polokočovným. Původ Chazarů je nejasný. Podle spisku chudut ul Alem, což byly jakési chazarské letopisy, mají chazarští obyvatelé původ ve střední Asii, ale současní badatelé a historikové většinou předpokládají, že původ chazarů je příbuzný, neli totožný s obyvateli Siung Nujské říše, což byl svaz kočovných kmenů, žijící severně od Číny na území dnešního Mongolska. Chazarská říše, jejíž vláci Kaganové, postupně vytlačili obyvatelé starého Bulharska a území sila ovládli, nesmírně bohatla z kontroly dálkového obchodu, který musel procházet jejich územím, přesněji mezi evropským severem a orientem. Chazaři si za průchod obchodních karavan nechávali set sakramensky vysoko platit. Tím, jak Chazarská říše bohatla, Bohatli samozřejmě i lidé. A tak stále více přecházeli z polokočovného k úsedlému životu. Nejdůležitějším obchodním střediskem a zároveň panovnickou pevností se stala nově založená pevnost Ityl v deltě Volhy. Chazaři a především jejich vládnoucí kruhy, byly postupně ovlivněny islámem, judaismem, ale i řeckým ortodoxním křesťanstvím. Souvislo to s politickým děním v tomto území. Tradičně dobré vztahy měli chazaři s Byzancí, jejíž vláci v nich viděli možné a silné spojence proti všem společným nepřátelům. Již roku 626, to ještě kočovali u Kaspického moře, s nimi chtěl navázat kontakt a přátelství byzantský císař Heraklejos, který vládl v letech 610 a 641, připravující tehdy veliké tažení proti Peršanům. Tehdy se mu do toho boje zapojit Chazary nepodařilo. Až o celé století později, kdy, kdy, byla Chazarská říše stejně jako Byzanc nebezpečně ohrožena arabskou expanzí, bylo dohodnuto spojenectví, které roku 733 dokonce spešetil snětek byzantského následníka trůnu Konstantina s Kaganovou dcerou jménem Čiček. Chazarům to však nebylo nic platné. Vstoupili do boje s Araby, prohláli, a na dlouhou dobu se dostali pod arabský islámský vliv. Důsledkem byla nucená islaty za islamizace zajatého Kagana i chazarské aristokracie. A nyní se dostávám k tomu nejdůležitějšímu. V letech 786 až 809 Chazarům vládl arabský abásovský chalífa a poslouchejte dobře, Harun al-Rashid. A my toto jméno známe z pohádky Tisíc a jedna noc. Ale on to byl skutečné. Existovala tato osoba a vládce a vládl Chazarům 13 let. A právě za jeho vlády se Chazaři zbouřili. Začalo to tím, že se zřekli houfně islámu a konvertovali k judaismu, který se později po vymanění se vlivu islámských arabů stal chazarským státním, ale i vynucovaným náboženstvím. A tak se stalo, že chazaři byli jediným nehebrejským etnikem, které hromadně přijalo židovské vyznání. Dnes jsou chazaři jedním z nejbohatších a nejdůležitějších etnik na světě, vyznávající judaismus, i když rodem židé nejsou. Proto mezi nimi a ortodoxními židy existuje dlouholeté napětí. Také v devatém století si udržovala chazarská říše dobré vztahy s Byzancí i přes rozdílné náboženství. Do konce roku 834 poslal byzantský císař Tofíl s Chazarům odborníky, kteří vybudovali na obranu proti nájezdníkům ze stepí velkou pevnost Sarkel na Horním Donu. Když v té době byla stavba provedena z vepřovic, tedy z nepálených cihel, a jedná se o jedinou zachovanou památku na chazarskou říši. A nyní se dostávám ke spojení chazarské říše s Velkou Moravou bytě nepřímo. Ve druhém století se stupňovaly nájezdy variagů a později rusů na chazary, ale i na Byzanc. Po prvním nájezdu rusů na Konstantinopol roku 860, se Byzanc pokusila o obnovení pevnějšího spojeneckého svazku s Chazarskou říší. A aby toho dosáhla, vyslala k ním téhož roku, tedy v roku 860, misi vedenou Konstantinem filozofem, pozdějším Cyrilem a jeho bratrem Metodějem. Byly pověření úkoly nejen v rodině náboženské, ale i politické. Zatímco v politické rovině byli oba misionáři úspěšní, v rovině náboženské nikoliv. Chazaři i nadále zůstali věrní židovské víře. A teprve o něco později byli oba bratři vysláni na Velkou Moravu. Postupné sjednocování východních Slovanů. S náčelníky muselo nevyhnutelně vést k jejich válečné konfrontaci s Chazary. Tíž měli v této době spoplatněny tributy slovanské kmeny Polianů, Severianů, Radimičů a Vjatičů. Autor námi známého letopisu Pavěsti v Reméných jezd Nestor se zde dopustil zase omylu, když uvedl, že Slované museli platit daně formou mečů. To byla právě chyba, omyl. Tedy, totiž bylo zvykem posílat meče jako výraz podřízenosti a vazalství, ale jinak se kromě zlata nebo stříbra posílal jeden meč, jeden meč jako, jako uh, symbol podřízenosti. Jinak se tribut, jak jsem říkal, musel platit ve zlatě, stříbre a dalších komoditách. O něco starší letopis, také námi známý první novgorodský letopis uvádí, že sice porobené slovanské kmeny tribut platili, ale jinak byli více než i spojenci a rivály. Poměrně dlouho museli také slovanští kupci platit za používání obchodní stezky vedoucí územím Chazaru a Bulharu. Jakmile však do Kieva, a to ještě zdaleka nebyl tak důležitý a mocný, variagové Askolt a Dier došli, přišlo k významnému posílení pozic místních slovanům, Slovanů, kteří se proti Chazarům začali bouřit. Chazaři na to zareagovali tím, že zablokovali obchod se stříbrem. Jenže došlo k tomu, že Chazary začali tvrdě napadat pečeněhové. Tu už jsem o tom říkal, že to byl jeden z historicky prvních tureckých kmenů a v součinnosti s loupeživými nájezdy Variavů a Slovanů již Chazaři nedokázali poskytovat ochranu ostatním slovenským kmenům, a variagové a slovani přišli s návrhem, že tyto kmeny proti nájezdům pečeněhů, ale i maďařů ochrání sami, ovšem za vysoký tribut. A tak peníze, dosud plynoucí do sídla chazarského vládce Itilu, putovaly do Kijeva. Později byly na chazarech závislé kmeny začleňovány do kijevského ruského státu a tím dávali chazarům najevo, že moc již byla přenesena z Chazarů na Rusy a byla tím i legitimizována ruská nadvláda. Ale o tom, jak došlo k přímému střetu Chazarů s Rusy, si řekneme opět až za týden, ale to se již vrátím z odbočky zpátky ke kievské Rusy.